Dobré ráno, asi mě úplně nevidíte. Je 6:45, já jsem úplně ospala, strašně se nechce spát, stávala jsem v 6 a teď jsem zaparkovala před Fitkem. Pardon, protože dneska musím pracovat a být brzo doma, takže já si jdu teďkon, je středa. Mám aktivní rest day, což znamená, že musím dělat alespoň kardio. Takže já si jdu teď odchodit svůj pás. Já neběžím, nedělám tenhle typ kardia, ale chodím do kopce. Jedu takovou výzvu, jmenuje se to 12:30, což znamená, že pásy zvednu do 12, což je kopec, jedu trojku rychlost a 30 minut. A trojka rychlost, většinou to teda zvyšuju na 4, protože trojka je fakt pomalá, ale podle toho, jak se cítím prostě. A dneska mám teda hodinku, ne půl hodinku, ale hodinku jako kardio, takže já si to jdu odchodit a jedu zpátky domů. Strašně se mi nechce, chce se mi spát, ale hold, nepustí. No a mám za sebou, dnešním dnem to bude 2,5 týdne a cítím se skvěle. Výsledky ještě vůbec jako vidět samozřejmě nejsou, ale já jsem v klidu a jsem zvyklá, protože vím, že to trvá 3-4 měsíce, než je něco jakože fakt vidět, pozorovat, takže ještě dlouhá cesta přede mnou, ale já si to docela užívám, takže já jdu. Förklara, har vi i alla fall försökt ge dig en chans. Du vill ha mig som tar hand om dig, men du låter inte mig. Våra spöken ingen enkel grej, men jag har i alla fall försökt ge dig en chans. Stora känslor väller ut när du säger att du vill testa. Tak ahoj, já vás zdravím už z domu a je asi 4:30 večer. Mám za sebou ten gym. Bylo to strašný, já vůbec nejsem zvyklá cvičit takhle brzo, ale dala jsem to tím, že to bylo brzo, tak jsem stihla udělat hrozně moc práce. Takže jsem hrozně ráda a ještě tady dál pracuju. Děti jsou na stepu, už jsem je odvezla a udělala jsem si tady ještě takovýhle hezký brčálový smoothie. Protože mám hlad, je tam banán, čokoládový protein, mango, špenát, chia semínka a mandlové mléko. A je to moc dobré. No a chtěla jsem si s vámi promluvit, protože někteří zaregistrovali už včera na Instagramu, někdo ne, že jsem navštívila včera kliniku jednu. Šla jsem tam sama na svoje náklady a já v tomhle jakoby nic neskrývám a nemám potřebu být nějak jakože já ne. Jsem v tomhle docela otevřená a kdo mě sleduje už díl ví, že zhruba je to 1,5 roku jsem byla na botoxu, to byla teda jakoby spolupráce Bartrova, byla jsem na jiný klinice a dala jsem si jenom napíchnout tady čelo a vlastně mračivku.
A ani mi nedali botox, ale něco jiného. Já teď si už nepamatuju co, už je to nějaká doba. A vím, že jako klinika fajn, vypadalo to tam hezky, ale ten přístup úplně nevím prostě. Píchal mi to jeden doktor, byl takovej hrozně hr-hr. A no, měla jsem z toho pocit, jak kdybych byla, já nevím, prostě dobrý, ale bolelo to dost, vím, že jsem tam měla úplně stavy, že jsem myslela, že omdlím a vlastně začalo to působit docela rychle pak, já myslím, že už ten den jsem to cítila, další den jsem měla modřiny po čele, a nějak třetí, čtvrtý den, nebo kdy to začalo působit. A pamatuju si ještě, na co jsem já třeba nebyla vůbec upozorněná, že mě ani ne, že hlava bolala, já jsem měla furt pocit, jak kdyby mě bolo prostě zuby, jak kdybych měla někde kas na zubu. Víte, jak to bolí hrozně, když už je to jako rozjetý. A tohle mě bolelo, takže já úplně, že Ježíši Maria, se budu muset objednat k zubařce, něco se děje, teď mi vůbec na to nějak nezabírali léky a já nevím, takový jako to, no a, ale ono to pak přešlo a já jsem se pak bavila s mojí Sandrou, která mi právě dělá řasy o tomhle a ona říkala, že je to normální, že jakoby po tom botoxu nebo takhle, že ten týden nebo pár dnů ta hlava bolí. No, od té doby už jsem pak nebyla, zabralo mi to, bylo to super úplně, tady jsem měla prostě to čelo vyhlazený, žádná mračivka, bere se to vlastně jako prevence proti těm hlubokým vrázkám, protože nevím, jestli víte, jak funguje ten botox, ale on je to vlastně jed, ale on napadá ty nervy, který vlastně znecitlivý úplně odpojí, takže je přestanete používat. Tím pádem vlastně neděláte tady ty věci, protože nemůžete a ty vrázky se neprohlubují a fakt ta pleť je pak prostě taková hezká, vypnutá a to. Takže ono mi to odeznělo zhruba po 4-5 měsících, což je normální. Co jsem se bavila s holkami, co na to chodí, tak povětšinou je to tak, že poprvé, když jdete, tak to právě takhle rychle odezní, pak jdete znovu, trvá to díl, pak jdete znovu a třeba pak už se chodí jednou za rok jenom prostě kosmeticky. Takže já jsem od té doby nebyla, protože prostě na to nebyl čas, nevěděla jsem, kam se objednat na tu kliniku, už se mi nechtělo, kde jsem byla a to. A pak jsem se dostala, teďko já vůbec nevím, jakou cestou, vůbec netuším, jsem se dostala tady té upgrade klinice a jo, já vím proč, protože já jsem chtěla, kromě botoxu, to bylo jakože takový, že mimo, že vlastně botox si můžu dát dělat skoro všude. Ale já jsem začala řešit rty, že bych si je nechala trošinku zvětšit, ale hlavně z toho důvodu, že já mám prostě furt pocit, a já myslím, že to i vidíte, že když mluvím, nebo tak, že mám vlastně jeden ret, jednu stranu větší než druhou a mě šlo jenom o to, abychom to jakoby sjednotili, aby byly stejně velký. A byla jsem přesvědčená o tom, že je to tím, že vlastně tady na té straně, tady na té straně, že jsem měla, nebo už teď skoro nemývám, i když před dvěma lety jsem ji měla a měla jsem tam vždycky opary a vlastně mně přišlo, že ten red se jakoby zdeformoval těma oparama. Takže já jsem chtěla prostě jenom to jako nějak hezky upravit. S tím, že hledala jsem vhodnou kliniku, kde fakt jako umí napíchnout ty rty, aby se mi neudělala právě ten kačer, aby ta výplň, na to si dávejte fakt bacha, aby ta výplň se vám nedostala z těch rtů vlastně mimo a tady vám ona pak udělá takovej válec a právě z toho vzniká pak ten kačer divnej. Takže, pardon,
Takže ono je to pak hrozně těžký odstranit, ono se to pak rozpouští, prostě jsou z toho hrbolky, rozpouští se to nějakou jinou kyselinou, co jsem slyšela, dost to bolí, je to nepříjemný, takže tohodle všeho jsem se chtěla vyvarovat a fakt si najít kliniku, kde umí ty rty napíchnout, aby se tohle nestalo. No a těmahle nějakýma, fakt jsem se jakoby, ne že bych úplně si hledala ty informace a to, ale nějak jako postupně vždycky jsem se na něco podívala, na práci některých doktorek a tak a pak jsem se právě takhle nějak dostala k tomu upgradeu. Hlavně k té hlavní paní doktorce, která vůbec nepřijímá nové pacienty a fakt jakoby se k ní nedá dostat. Ale má tam už svůj vyškolený personál, který vlastně, když se podíváte na profil té kliniky, tak tam vidíte práci těch doktorek druhých a já myslím, že ona, ta hlavní, je má docela jakoby vycvičený, takže jsem se nějak toho nebála. No, problém s objednáním, já jsem furt nevěděla, že co, a pak najednou, jak jsem začala sledovat jejich Instagram, tak se tam vyhazují vlastně termíny pro nové pacienty. A já jsem přímo chtěla jít paní doktorce, myslím, že se jmenuje Švejdová, teďkon, počkejte, já se schválně podívám, protože já jsem se tam objednávala. Je to paní doktorka Švejdová. Mám to správně. Takže já jsem si vybrala tady tu paní doktorku. Jsem od ní viděla hodně věcí a tak. A právě vyhazovali termíny, že má volno. Byl tam botox, rty na cokoliv. A tak jsem si řekla, že půjdu na ten botox už konečně. A mimo to, když už tam budu, tak se zeptám na ty rty. Takže jsem tam byla včera. Paní doktor, za první, klinika nádherná, je to v Karlíně, taková jakoby mezi, jako v bloku, taková budka hezká, prosklená, fakt je to tam krásný, luxusní. A paní doktorka neuvěřitelně milá, dala mi do ruky takovej antistresový míček, byla hrozně jako jemná a něžná, že bolelo to, cítila jsem to, ale fakt jakoby to píchala rychle, hezky. Že to se nedá ani porovnat s tím, co bylo předtím. To jsem myslela, že fakt jako by mě úplně až tekly slzy, že tam omdlím, ale včera to bylo fakt jako super. No a vlastně napíchli jsme tady to čelo a mračivku. Myslím si, že tentokrát už mám botox s tím, že teď konečně samozřejmě můžu všechno dělat, ale ten 100% účinek by měl naběhnout do 14 dnů, takže uvidíme. A jak to dlouho bude trvat. No, měli jsme to rychle hotový, takže já jsem se jí pak ptala na ty rty, že bych chtěla tohle, jako aby se to spravilo. No a ona právě jak na mě koukala, tak říká, no, ale vy máte ty rty jako hezký a souměrný. A že z toho, jak mluvíte a tak, tak já jsem vypozorovala spíš to, že za první, že mám, jmenuje se to gummy smile, to znamená, že když se usměju, tak je mi vidět dásně. Jakože hodně, když se usměju, teďkon už ne. A gummy smile a že když mluvím, tak vlastně víc používám jakoby jeden sval ve tváři víc než druhej. Takže vlastně já když mluvím pak, tak to vypadá, že vlastně takhle nakřivo. Proto je ten nesouměr v těch rtech, že vlastně zvedám jeden koutek úst výš než druhej. Takže z toho to je. Takže mi bylo navrženo, abych nejdřív zkusila, protože že ty rty jsou jako, že já jsem hodně citlivá tak a že ty rty prostě bolí, že jo, to zvětšení. Že dá se to vydržet, dávají i ten gel, který to umrtví, ale furt to jako bolí. Takže by mi nejdřív navrhla, uvidíme pak, jakoby možná, že se dostaneme i tomu, že ještě trošku jako upravíme ty rty,
ale zatím, že mi navrhla to, že vlastně tím botoxem mi spraví ten gummy smile, takže mi vlastně píchla tady někde a napíchla mi tady u rtu ještě ten botox s tím, že vlastně by mi to mělo nějak zablokovat tady ty nervy. Tím pádem, když se usměju, tak vlastně bych neměla jakoby tahat těma svalama tak zvláštně ty rty. A vlastně ještě tím, že mi to napíchla, tak mi trošku jakoby takhle nadzvedla ty rty. Já nevím, jestli vy to vidíte. A já to trošku vidím. Já už jsem se dneska koukala na to a jako je to vidět, že ty rty jsou trošilinku větší, což se mi úplně líbí. Čekám, až právě do těch 2 týdnů, až naskočí celý ten účinek, tady to samozřejmě vím, ale jsem zvědavá strašně na ty rty, co se stane, když teď konec mluvím a vidím se, protože už konečně se mi vrátil foťák. Kamera, takže už normálně mluvím na vás, i když teď, když se na to koukám, tak mám pocit, že už malinko se to spravilo. Takže uvidíme. Mám teď problém, když si dávám rtěnku, že to vypadá tak nějak jako, protože dostanete i nějaké ponaučení a tak, a tam je právě napsáno, že když se i botoxem napíchávají rty a tak, tak může dojít k jak je to slovo? Prostě, že mi to ty rty jakoby nějak třeba tady mi to zvětší, jakože nebudou stejný, ale ono se to právě pak spraví, až to začne jakoby působit, takže to chce jenom čas a jsem na to zvědavá. Jsem zvědavá, co se stane, jestli se to trošku spraví nebo ne. Takže tak. To máme k tomu, no a to je vlastně to, co jsem dělala dneska, včera na klinice, tak uvidíme. A samozřejmě, že pořád jsem tak jakoby v pokušení s těma rtama malinko, ale uvidíme. Jsem ráda, že jsem si nechala i napíchnout tady to, protože nejdřív jsem právě přemýšlela, že to nechám na příště. Pardon, já se musím napít. No, právě jsem přemýšlela, že to nechám na příště, protože mi paní doktorka mi řekla, že to jako bolí víc než to čelo, ale nakonec, když jsem tam seděla, jsem říkala, píchněte to hned. Nebylo to vůbec tak strašný, jako dalo se to vydržet u těch rtů, to bylo horší, ale dobrý furt. No, takže cena, možná se budete ptát na cenu, že vás bude zajímat. Čekala jsem o dost víc i s tím, že mi právě brala tady to a platila jsem asi 5 500, což mi přijde úplně skvělá cena za tohle všechno. Tak jenom, abyste věděli, co si když tak jako připravit rty, co jsem koukala na jejich ceník, tak se pohybují kolem 8, 8,5, takže to je taky v pohodě. Relativně. Nejsou to prsa za 100 000, že jo? Který samozřejmě nechci. No, tak to je všechno k té klinice a... Já jdu teďkon, ještě si dopiju to smutíčko, jdu dopracovat, co tady mám nachystaný. A pak snad Emča vyzvedne děti z kroužku a já budu pak vařit večeři. No a zítra ráno jdu do gymu, takže zítra mám břicho a řekla jsem si, že si dám břicho a zadek ve čtvrtek a kardio. Takže vás vemu s sebou. A těším se. Tak krásný den. Dneska je čtvrtek. Už je už je 1 hodina. Já jsem doma z gymu. A jdu si teďkon udělat oběd. Já jsem objevila na TikToku, protože momentálně to moje studnice inspirací.
jeden recept a všechno právě doma na to mám, takže si ho uděláme spolu, jsem na to hrozně zvědavá, vypadalo to strašně dobře. Tak to zkusíme a jestli to bude dobrý, tak si to můžete taky udělat. No a v podstatě jde o to, že si tady do dortové formy teďkon hodím takhle tortilu. Tak, teďkon by tam měl přijít špenát. Já mám tady, jsem si ho dala včera trošku zmrazit, protože mně se dost často stane, že ho nesním, tak prostě ať ho pořád mám. Takhle špenát, já mám špenát moc ráda, takže já si ho takhle tam dám. Teď si tam dám tuňáka ve vlastní šťávě. A jsou tam bílkoviny, ať je to hezky zdravý. Tak. Šup. Takhle. Všude po celém obvodu. Si myslím, že je to jakoby taková variace pici, no. Ale vypadá to hrozně dobře, jako ten recept, tak to vyzkoušíme. Tak, teď tam mám tu nějaké, já si to možná ještě trošinku roztáhnu. Tak, ať je prostě všude. Já mám ještě v lednici takhle kousek, takže to tam hodím taky, ať se to spotřebuje. Mňam, tu nějaká cibule červená, nejlepší kombinace. Tak dáme si ještě malinko, očistíme. To nebylo moc cibulový, že jo? Tak, myslím, že tohle bude tak akorát. Tak, šup. Jedno. Druhé. Tak. Tak, mám tam tři vajíčka a teď tam dáme trošku oleje. Trošku soli a pepře a navrch nastrouháme sýr. Takže já tam dám trošku oleje. Tak. Trošku soli. Tak, možná víc. A pepř. Normálně parmezán, jo? Tak mám tady ještě zbytek tady ty mozzarelli, ale už by se měla spotřebovat, takže to sem taky hodím. Tak a dodělám ještě tady ten zbytek. Tak jsem si to dostrouhala, takže ještě to tady pořádně zasypu. Pect a uvidíme. Tak a máme hotovo. Já to vytáhnu. A snad to bude dobrý. Mňam. Ještě jak to praská. Tak a pizza je ready a já to jdu tady nakrájet. Vypadá to moc dobře.
Mějte. Tak já to ochutnám, jo? A natočím se vám u toho, ať to máte jako z první ruky. Mňam. Zkuste to, je to fakt hrozně dobrý. A přitom taková blbost. Mňam, dobrý je to. Tady vzadu, pardon, slyšíte nějaký otup, co si pouští děti. Nicméně, dobré ráno, nebo už poledne, já vás vítám v sobotu. Už mám po cvičení, to bylo poslední cvičení tohoto týdne. Dneska ještě musím nakrokovat a zítra taky už jenom kroky, takže procházka, zítra je rest day. No a teďkon už se mi vaří rýže na oběd a jdu udělat rychlý brownie, takže já vám ukážu, jak ho dělám. Je to, prostě bude to hotový za 5 minut namíchaný a pak se to upeče. Já doufám, že to bude dobrý, ještě jsem to neskoušela. Takže to zkusíme spolu. A no a večer vlastně mám svůj dárek od Ježíška, jdeme s Emčou na večeři a pak na koncert Dary Rollins, takže na to se hrozně moc těším a že konečně po 100 letech budeme mít trošku i rande. Bolí mě ruce, jak držím tu kameru, furt tady, tak jako nějak to. No, nicméně jdem se teď vrhnout na to brownies, já vám ukážu, jak ho dělám a můžete si ho zkusit, protože si myslím, že bude fakt dobrý. Tak jako obyčejně jsem recept samozřejmě našla na TikToku, takže jdem to zkusit. Budem potřebovat 2 banány, jdem si je rozmačkat. Šup. 2 lžičky kakaa. Používám právě do receptu tady to raw kakao. Tady je 1. A druhá. Tak, je odměrky proteinu. Taky čokoládový brownies, takže by to mělo být ještě lepší právě. A druhá odměrka. Ložičky arašidového másla. Lžička arašidového másla má zhruba 10-12 gramů ložici kyčícího prášku. A tak. No. A trošku ještě ty jedlý sody. Tak. Namícháme. A takovýhle pecičky All Nature. Troška čokoláda 70%, ale je, ale jak se mi to už zvedá. Ta pecka je docela veliká, takže zamícháme. Už to začíná působit. Úplně vidím, jak to tady bublá. Jinak doporučuju, než budete pít, tak v těch různých formách si ten papír úplně zmuchlat několikrát. A líp se vám s tím bude pak pracovat. Takže. Šup. Vytvořený. Teď troubu si předehřejeme na 180 stupňů zhruba. Šup. Tak už máme rozehřáto, takže bereme. A těch 20
25 minut tady nastavím. Tak tady je ten brownie, vypadá to jak dortík takový. A jdu to ochutnat, protože no nevím, jak to bude chutnat, tak schválně, jo? Tak, vypadá to asi takhle. Je to jako měkoučký, moc brownie to není, spíš mi to přijde normálně jak bábovka nějaká. Nebo jsem to tam možná nechala dlouho, nevím. Ale dávala jsem to tam jenom na těch 20 minut, tak já to ochutnám. A schválně asi uvidíte na mém výrazu, jak mi to chutná. Zase! Je to suchý. Takže si myslím, že to tam má být kratší dobu než 20 minut. A jinak je to dobrý. Takže zkusím to příště dát jenom na 15 a uvidíme. A jinak jako fajn. A počítala jsem ty kalorické hodnoty a vychází to na celý ten bochan. 700 kalorií a zhruba 55 gramů bílkovin, což je úplně super. No, takže dobrý, ale suší. A ke kávě je dobrý. Tak. Den nám docela pokročil a je půl pátý. Já se musím teď rychle naličit, protože za chviličku, tak za 4 hodinky už jedeme do Prahy. A já už mám make-up. Jak je vidět, botox začíná pomalu působit. Už můžu zvednout jenom takhle, trošku zamračit se a nevím, jestli to poznáte na puse. Ještě to úplně asi nepůsobí, protože teď vidím, jak mluvím, že furt mám tu pusu jakoby trošku nakřivo. Uvidíme, jak to bude postupně, ale myslím si, že na ten gummy smile už to působí. Už se můžu usmát jenom takhle. Tak, ale jakoby cítím to, cítím, že ty svaly odcházejí, hlavně když piju. Že já jsem byla zvyklá třeba se napít a nechat si ještě v puse vodu a pak si ji jakoby polknout, což teďkon už nejde, protože to je fakt, jak když jdete od zubaře, že necítíte vlastně, nějak neovládáte nějaký nervy, takže jak když mám plnou pusu vody, tak mi prostě se mi vyplaví ven, ale přijde mi, že ta pusa prostě vypadá líp takhle. Uvidíme, dám tomu čas a teďkon já se dolíčím a razíme, takže to bude jenom rychlovka, tak tady můžete zůstat se mnou. Já jsem si dělala už včera na večeři. Ještě dáme šperky. A vy moje šperky dobře znáte. Takže jedna náušnice. Druhá náušnice. Tak. Ty linky jako nejsou úplně nejlepší, ale já prostě nevím, co s tím mám dělat. Och jo, to bude trvat, než já se to naučím. Zase přijdu mi hrozně tlustý, ale já nevím, co myslíte. Tak, teďkon jeden řetízek. Teď si dáme perličkový řetízek. A k náušnicím. Tak.
A můj náramek, se kterým vždycky zápasím, takže doufejme, že teď konec mám už kratší nechty. Tak to bude zapnout rychleji. Jestli ne, tak poprosím Emču. Ale tohle, jak si zapínáte ty náramky, mi řekněte. Už se začínám potit z toho. Jak vždy. A nakonec jsem to zapnula. Takže myslím si, že jsem ready. A final touch je samozřejmě můj baccarat. Se koupu v týmu, já ji úplně miluju. No a to všechno. Myslím si, že jsem ready to go. A ty vlasy jsou dobrý, ale ty linky mě furt štvou, já nevím, co s tím mám dělat. Tak a tady to je můj outfit. Sukně, nad kolena kozačky, teda sukně, to jsou jakoby kraťasy. A zepředu to vypadá jako sukně. A svetr volněný, když tak mám pod tím ještě triko, kdyby mi bylo teplo, nějak mi nezaostřuje zase. Ahoj. Takže já myslím, že fajn. A make-up se docela povedl, takže z toho mám taky radost. Tak jsme v autě, hledáme tu restauraci, kam jedeme, nevím, jestli tam pojedeme rovnou a pak pěšky na koncert a vrátíme se pěšky k autu, nebo auto necháme někde u autu arény a půjdeme pěšky, tam uvidíme, co stihneme vlastně. Takže rande může začít, tady nějak mě to zlobí. To vám ukážu. Už víte, kde jsem? Ty bláho. Ježiši. OK. Tak to je masakr. Tak to je masakr. Tak my jdeme, my máme místo asi někde tam. Thank you.
součástí těma. Proto jsi tu. Právě v tomto momentě. Každé tvoje rozhodnutí tě dovedlo až sem. Víš, co bylo včera. Nevíš, co bude zajtra. Ale to, co je teraz, je to, co platí. To, co má největší cenu. Pro teba. Pro mě. Pro nás. Pro tuto chvíli. Pro náš čas. Slyším dálce snít a hrát.